Ale ty jsi šéf kuchař. Jsem šéf kuchař, takže to máme čokoládový donut s nutellou a s pikanem. A pití dneska podáváme Bohemia Sekt s nakopávačem od Extrifiku. That's for me. So I leave it all behind. I always feel like I'm behind you. I try to sleep but I'm faded out my mind. Lay me down tonight. I always feel like I'm beside you. I got that kind of Picnic Pump. Picnic Pump. Do příští soutěže, ať je to sponzor. Picnic Games. Jakub Kochta, Olomouc. Dancing is what to do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Dancing is what to do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole. Makes me whole. Dancing is what to do. Dancing's what I think of you. Dancing's what clears my soul. Dancing's what makes me whole.
Kápo. Jak to vypadá? Dobrá pracuješ takové jako na první Jdem to, vole. Jdem to, vole, vyhrát. Pojď. Množí síla, vole. Množí síla. Víc. Pěkně, vole. Nevíc. Místo čtvrté. Tomáš Lipovský, Liberec. Tak jdeme na pomyslné medaile. Místo třetí Tomáš Rožnovský, BDK Fitness Center z Libo. Jak to vidí Hrvali? Kdo vyhraje? 134! Líča nebo Kuba? Kuba! Kuba? Místo druhé. Kuba Kochta Olomouc. Tak, zdravím, panuje trošku klamání, ve finále jsem skončil až druhý, bohužel, nebo bohu dík, to nevím, my si myslíme, že jsme měli na první, ale rozhodčí rozhodli jinak, každopádně jsem si to užil, super zkušenost, pořadatelům dávám palec nahoru, bylo to super zorganizované. Všechno klapalo tak, jak mělo, nic nemělo zpoždění. A celkově asi postupem času budu rád za to druhé místo. Děkuji, že jste mi drželi palce a zatím čus. Tak a teďka, aby jsme si zlepšili náladu, tak se jdeme najíst, ne co? Tak jdem. Máme všichni hlad, pojedeme do Mekáče a pořádně se najíme. Mám takový hlad, že prostě nemůžu nic vymyslet. Na pravé straně je Cheesy Chachy, na levé straně je Cheesy Chachy. To je ale Oreo Chachy. To je Oreo Chachy. To je Oreo Chachy a to je Cheesy Chachy. Tak nevím, kdo má na Oreo, dá si Oreo Chachy. Takže dávej. A kdo má na Cheesy Chachy, tak si dá Cheesy Chachy. A já mám rád oboje, tak si dám. Aha, na prase. Jdem se nažrát, vole. Jo, takže tady máme Cheesy Chachy. A my všichni tady, co nás je, 1, 2, 3, 4, 5, praktikujeme jednu metodu, jo, jak se udržet do formě, nejlepší. Není to if it feed on macros, if it feed your mouth, to znamená, co se ti vleze do pusy, to se počítá. Tak na to. Yes. Na zdraví. If it fits your macros. If it feed your mouth, vole. Aha. Takhle na hovno úplně. Ale jestli se to tam, to je, jestli se počítá. Dej Luky mu taky, že? Řízej Luky. Já jim jenom sladké. Nechci. Já chci jenom sladké, nechci maso. It's better. You can see me now? Yes. Jak John Cena, bro. But I can see Tomáš, because he's so black. Black man. Jenom zuby. Man in black. So black, he's gonna... On ti ukradne kolo, bro, tak je to. Veru tam baští, vole, to je cheesecake, vole. Ale já bych si dal ten cheesecake ještě. No dej si, Fakt? dávej. Jo no. Nikdo nechce, jo? Kdo si se mnou dá 10 cheeseů? Já si dám cheesy chachy. Cheesy chachy si dám. Dám si, že? Já teďka Poradím. budu trávit. Já budu trávit až večer. Tak to Kochtič. Chceš se najíst? Ne, chci to udržet tu formu, aspoň tak do příští závodu, do jarňáku. Dobré, to si řekneme za týden. Jedem se najíst. No ale to musíme spočítat ještě na kalorickou Počkej, ale tabulku. kurní, chtěli jsme do Meka vůbec?
Hej, jsme jenom ne? chtěli, že? Jakože říkali, ale... Já bych radši Subway, ten je zdravější. McDonald. Taratatata. Nevím jestli zaslouženě, ale prej to musí být, no. Já si tady vybaluju tu rýži, víš? Protože já vás nepodporuji v takových nezdravých věcech, jako je McDonald, protože já jsem totiž vegan. A kdybyste viděli, jak zabijou ty slepičky, tak byste to taky nejedli. Ani ty. Tak jdeme se najít do McDonaldu. Vidíme, co si dáme. Zjistíme na místě. Asi salát nějaký, ten rajčatový s mozzarellou, ale bez zálivky. Piča, to je na výběr, oni ti dají záhradní salát nebo hranolky. To je piče. Tak kdyby si vybrala rajče nebo třeba vyzenej špek? Ty jsme si volají ten cheesecake, ne? To je jako pryč, celá ta čtvrtka. Piče, to naše rodina je třeba týden. Ale to jsi taková moje jedna celá rodina. Byl jsem se vysrat. Dobré? Tuhle jak svině, bolelo to. Já čekám taky ještě na vratíčka. Dej nejvíc na... Ještě tady? Výloba? A ty si Ahmeda. Zálivky. No jasně. Ukaž ty. Jsi na řadě. Dělej. Hoši ani ne. Bon appetit. Tak dopadne. Když to budeš přehánět, tak to dopadne. A to myslím aj, to říkám aj to Bělke. Co si to myslíš, Rožnic? Pan má tady trošku špinu. A vidíš, my se řídíme tím, co se ti leze do pusy, se počítá, a on asi ne. Tak, ale jemu se to do pusy už nevešlo, takže on už přehání tady tento systém, protože už si to háže i na tváře a to už není dobré. Děkuj to. To je dobrý hardcore. On musel používat denníčku, ale já mám takový metabolismus od Pana Boha, že já jsem prostě, a i když jsem si dal třeba čokoládu, tak to ve mě zasyčelo, jak kdybych to dal na rozpálenou panev, takže já jsem sežral třeba čtvereček a já jsem nevěděl, že ho tam mám vůbec. A spaloval Kdy třeba naposledy? Je tak 2 dny před závodama jsem dával ještě tak půl tabulky vždycky, no, aspoň na večer, jako k Masterchefovi. A jako... Kochtiš, co ty na to říkáš? Že jsem nafouklý. Pregnant. Ještě tam jsou? Čus. Tak vítejte u mě doma. Tady s mým koučem Lukášem Vojtilou a nejlepším partnerem, sparring partnerem jsme se rozhodli, ale spíš mě navrtal, že bychom to mohli zkusit přesně před 1, 2, 3, 4 týdnama, zhruba 5 týdnů jsme na to měli, na tu přípravu. A dopadlo to tady druhým místem, takže můžu slavnostně škrtnout. Je to za náma. Teď se přesuneme a já vám ukážu něco, co jsem vyhrál. Tak, tady vám ukážu, co jsem vyhrál, teda za to druhé místo. Ten unboxing. Tady jsem rád, že jsem dostal nějakou medaili a že si s tím vyhráli. Mikulášská nedělka? Asi Mikuláš přišel tím, no trošku. Takže. Mám tady protein 100% od survivalu. Pak tady mám nějaké Čokolády. instantní amina, becky, to se hodí vždycky. 2 tyčinky, snad bez cukru budou, ale že? Teďkonc. Nějaké proteinové a k tomu BCAčka tablety. Super. Ještě jednou bych chtěl poděkovat všem zúčastněním, co se tak podílali na té mé formě, že jste drželi palce, na bicáky ty nemáme, že? My si držíme lítka. Jo, ještě vám ukážu teda ty sladkosti, no, protože jste se na to ptali, tak pojďte se mnou. Tak, jdeme se podívat na ty sladkosti. Tak, snad mi to vydrží, no. Aspoň, já nevím, na první týden. Nebo na 2 dny.
To je moje království tady, no. To je všechno. Vrátili jsme se o půlnoci. Jsem unavený, nebo jsme utáni jak psi z cesty, tak já tady pozasinám a můžeme jít spát, ne? Tak, dobrou. Čus! Já, jste ještě tady? Takže že se rozloučíme, ne už? Tak na vaše, no. Neodolal jsem, že? Už můžu. Ale už, dobrou. See more, so more, they want shady, I'm top liver. Well, if you want shady, this is what I'll give. A little bit of me, mixed with some hard liquor, some vodka that I just off my heart. Look at the shots when I get shocked at the hospital while I dance, when I'm not cooperating, when I'm rocking the table while he's operating. You waited this long to stop debating, cause I'm back, I'm on the rag and ovulating. I know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problem's complicating. So the FCC